A Anna pupačka se opila bílým růmem a usnula na posečené louce. Když se probudila, lekla se. Tráva vyrostla do výšky 5 metrů. V teplém podvečerním vánku teskně šuměla. Ze všech stran byly slyšet cikády. Motýly poletovaly ze stvolu na stvol. Pupačka bloudila hustou travnatou džunglí a hledala cestu ven. To koukáš, co? Oslovil velký šnek s lízou. Koukám, co se to s trávou stalo, ptala se pupačka, zbláznila se. Řekl velký šnek s lízou. Z čeho, proč, ptala se pupačka úzkostně. Je zamilovaná do jednoho mraku na obloze a on už se dlouho neukázal. Vždycky z něj zapršelo a tráva byla mokře šťastná. Prozradil velký šnek s lízou, co se s tím mrakem stalo. Ptala se pupačka. Nad jadernou elektrárnou se vypařila a zmizel. Řekl velký šnek s lízou smutně. Pomůžu trávě, usnu a budu tím mrakem, řekla pupačka, lehla si. Usnula a ve snu byla ztraceným dešťovým mrákem nad vysokou trávou a pršelo sníh.